Já bych se představil, já se jmenuji Tachecí, jsem architekt, celý život jsem projektoval, nebo teda od revoluce jsem projektoval rodinný domy a bydlel jsem v bezvadném bytě v Dejvicích, v domě z první republiky, byl jsem spokojený, no a před 10 lety jsem potkal úplně skvělou ženskou a řekli jsme si, že bychom si postavili dům, což jsem nikdy nechtěl a my jsme neměli pozemek a já jsem teda vlastně projektoval 3 roky ten svůj dům. Byla to, tady to píšu, já jsem to projektoval v podstatě 4 roky, 3 až 5 hodin denně, absolvoval jsem desítky seminářů, přečetl jsem tisíce článků a diskuzí na internetu, úplně geniálně překladač Google, který vám dneska přeloží jakýkoliv jazyk a můžete si číst z jakéhokoliv světa nějaké zkušenosti. Konzultoval jsem úplně všechno z techniky dodavatelů, navštívil jsem moře pasivních domů v Čechách a v Rakousku a všechno jsem ještě konzultoval s těma všema lidma, kteří kolem pasivních domů v Čechách něco znamenají. Vlastně nakonec vznikla taková výjimečná situace, protože já jsem byl vlastně nadstandardně poučený investor, nadstandardně poučený projektant. Projekt jsem neměl omezený časem, já jsem mohl projektovat tak dlouho, jak jsem chtěl, takhle bych se neuživil normálně standardně. Práce se mi stala koníčkem, mě to fakt bavilo, já úplně jsem se těšil, co zase se rozvím novýho. Vlastně i dozor nad stavbou jsem zase si dělal sám, čili jsem byl opětně ten poučený dozor a ověřil jsem si to všechno realizací, to, co jsem si nevymyslel a vlastně tam dneska bydlím. Takže zase je to užívání poučeným uživatelem. A ten barák je velice pečlivě monitorován a měřen. Já vlastně, když jsem to projektoval, tak jsem si řekl, že všechno to, co jsem se dočetl, že si zkusím ověřit, jestli se to náhodou nedá udělat nějak líp, levnějc nebo optimálnějc. A takže jsem každou konstrukci, každý detail, každou technologii jsem vlastně zvažoval, jestli se to nedá udělat nějak jinak líp, než se v Čechách, teda říkám v Čechách, říká. Taky, když si zadáte do Google pasivní dům, tak vám vyjede několik set tisíc odkazů, začnete si číst, zjistíte, že ty články jsou všechny velice podobné, ale jsou tam takový ty dogmata pasivních domů, velký okna na jih, větrání z rekuperací, teplná izolace a všechno tohle. No a já jsem se teda hodně inspiroval zahraničí. Co to šlo, tak teda vlastně jsem zkusil udělat jinak, než je v Čechách. A další možnost, já jsem ten barák mohl dělat jako takový experimentální barák. To bych si pro nějakého zákazníka nemohl asi dovolit, abych mu potom vysvětloval, hejte, já jsem tohle vyzkoušel, ono to moc nefunguje. No a protože vlastně my jsme ten pozemek hledali docela dlouho, tak ty 4 roky nakonec u mě úplně nejdůležitější vůbec nebyl pasivní dům, ale bylo to taková ta pohoda prostředí. Ten dům z tohohle hlediska je zase udělaný, teda myslím si velice nadstandardně, ale na to tady dneska není vůbec čas. No a výsledkem toho je to, co já nazývám nepasivní dům, téměř nulový dům. Pasivní dům, asi víte, má mít spotřebu 15 kW, v Čechách 20 kW na metr čtvereční a rok. Nulový dům má pod 5, my máme spotřebu 5 až 7. Čili vlastně máme spotřebu toho téměř nulového domu. Proč je tam to nepasivní, já to za chviličku vysvětlím. No a my jsme ten barák postavili za 1 000 000 korun, což je teda kompletní stavba, ale je to teda cena materiálu, technologií, nikoliv práce, ale kompletní hotový barák na stěhování bez nábytku. To znamená včetně povrchových úprav, zařizovacích předmětů, všech technologií, kompletně všeho. No a druhým výsledkem je, že já, protože to velice pečlivě měřím, tak to vím velice dobře, my za vytápění ročně zaplatíme 1500 korun v elektřině. Jo, my netopíme žádným dřevem vůbec. Takže to si myslím, že je další docela zajímavý údaj, který teda asi není úplně standardní. Dům je v provozu 3,5 roku, 3 topné sezóny a jak jsem říkal, je velice pečlivě monitorovaný. No a proč tam píšu to nepasivní? Já jsem teda některé ty témata, teda ty dogmata těch pasivních domů, takový ty svatý grály, co tam máte mít, jsem porušil. Já mám přízemní bungalov, to je strašně nevýhodný malý domek. Prostě čím děláte větší dům, tak máte lepší poměr AQV, jo? To je úplně nesmysl takovej divnej. Další věc, já mám všechny okna pouze na sever. To je asi hodně revoluční myšlenka. Takový barák v Čechách nesmíte postavit. To je docela komický, protože vy musíte splnit oslunění. Nicméně my jsme se s paní vedoucí stavebního úřadu hádali o to, co to je sedlová střecha. A ona si nevšimla mojí, já jsem mu udělal menší tu severku trošku. Takže si toho nevšimla, barák nám skolaudovali a už je to v pořádku.
Dům má vnitřní zateplení, to taky v pasivních domech vůbec nemáte moc mít. Jo? Já jsem úplně vyloučil sluneční energii. Já slunce mám rád, problém je v tom, že svítí v době, kdy si chce, vůbec ne v době, kdy já potřebuju. Nejvíc svítí v domě, nejvíc v době, kdy já to vůbec nepotřebuju v létě a v zimě, kdyby ho potřeboval, tak je ho úplně minimálně. Jo? Mám v domě 2 tepelní čerpadla. Zase se říká, že vůbec v pasivním domě tepelní čerpadlo nemá co dělat, že by se to nezaplatilo, tak já tam mám 2, jedním topím a druhým pohřívám teplou vodu. Ty čerpadla už se zaplatily za ty 3 roky. To čerpadlo totiž stálo 30 000, to, kterým topím. A je to dokonalý high-tech, ale na to dneska taky zase není čas, to možná nikdy příští roky. Okna mi neodpovídají pasivnímu domu, kde máte mít účko, žádná celá 8. Já jsem zjistil, že ty okna, které jsem si tam chtěl dát, že byly ty nejlepší, které byly, tak prostě byly o 50 000 dražší, než ty okna, které tam mám. A ty by se mi splácely asi 500 let, jo, ten rozdíl. To prostě je úplně nesmysl. Jo. Vytápím to jediným zdrojem tepla v obejváku. A je to dokonalý, funguje to, je to taky teda docela zajímavý. A typický větrání, já ho potom vysvětlím, protože tomu větrání se budu věnovat. Jenom ten dům, zastavěná plocha je 120 metrů, je to 3+ KK, je to pro 2 důchodce a když k nám někdo přijede, tak on s náma ještě bydlí můj nevlastní syn. A hodně optimalizovaná dispozice. My nemáme vůbec žádný chodby, žádnou technickou místnost. Plocha místnosti je celkem 88 metrů a plus je tam teda dílna 7 metrů, obejvák má 35, ložnice 13, to si můžete přečíst, je v nadmořské výšce 292 metrů, což je teda samozřejmě výhoda, protože jsou nižší takové ty teploty venkovní, ale zase máme velice větrnou expozici. Tam teda fouká vítr, dokonce kousek od nás, ono to je u Slaného, jsou takové ty větrné elektrárny, jo, asi 3 kilometry od nás. Stěny mají účko, žádná celá 1, to je taky asi nadstandard, strop ještě víc, ve stropu je 56 cm izolace. Podlahy, tady si to můžete přečíst, víte, a ty okna mám žádná celá 85. Tak a teď to měření a commissioning. Ten barák, já jsem prostě vůbec nevěděl, jak bude fungovat, jestli jsem se úplně nezmýlil. Takže ten barák je osazený mnoha desítkami měřáků. Já jsem měřil teploty, vlhkosti, teploty vzduchu a povrchu, větru, déšť, CO2, spotřeby elektrické energie. Měl jsem tam měření třeba záporných iontů. To nedělal podle mě vůbec nikdo v republice. A já jsem udělal dneska podle mě kolem 100 000 měření, které zapisuju do nějakých excelovských tabulek a vyhodnocuju to. Je to fakt zajímavý, myslím si, že teda takovýhle měření nemá skoro nikdo. A tady zareaguju na dneska tady dopoledne mluvil pan inženýr Poledník, jak měří tu teplotu pod povrchem, teda vlastně na styku zeminy a tepelné izolace. Tam se normálně standardně počítá, že tam je 5 stupňů. Jo. Podle mých měření, které probíhají už 2 roky a děláme to ve spolupráci s ČVUT, ta teplota je tam od 13,8 do 16,1 stupňů. Čili izolace do podlahy podle mě stačí daleko menší, když se prostě počítá a jako já nevím, jak je možné, že to ty lidi na těch vysokých školách nevědí. No. A optimalizace ovládání, commissioning, to se dělá u administrativních budov. Já tím, že jsem vůbec nevěděl, jak to bude fungovat, tak prostě první roky jsem hledal, jak to mám vlastně všechno nastavit. Dneska to všechno funguje automaticky, já na to vůbec nešahnu. Zajímavě, já jsem měřil elektrickou energii, měl jsem celkem 15 měřáků, počilo mi je na 2 roky zdarma, protože ty měřáky jsou docela drahý a já jsem dlouhodobě měřil všechny spotřebiče. Největší spotřebič do mě vůbec není vytápění ani teplá voda, je to herní počítač syna. Ten dneska dělá 25 až 30% spotřeby baráku. My jsme mimochodem poslední zimu jsme vůbec netopili, protože on začal těžit nějaký bitcoiny a koupil si nějakou grafickou kartu a my jsme topili jeho počítačem. Jo. V baráku jsme měli 26 až 27 stupňů, skoro se tam nedalo být, museli jsme větrat oknama. Úplně nesmyslná situace teda, jo. A zajímavé je, že teda mimochodem druhý největší spotřebič jsou standby spotřebiče. Já jich mám v baráku víc než 100, to jsou takový ty různý mikrovlnky, různý čidla a tyhle ty věci. To mi teda taky úplně vyrazilo, já jsem se začal psát a ten seznam byl takový delší a delší, jsem si říkal, to snad vůbec není možný. Takže to je taková zajímavost. No a já jsem tady teda trošku kvůli větrání. Já teda dneska tvrdím úplně všem zákazníkům, že nucené větrání, nejlépe s rekuperací, je naprostá nutnost. Stejně důležitý, jako že máte v baráku záchod nebo koupelnu. Jo.
Já teda, jestli si z tohohle, z tými přednášky máte něco odníst, tak je to podle mého tohle, že musíte mít nucený větrání nejlépe s rekuperací. Vysvětlím proč. Už teda mimochodem v tom pasivním domě, který je teda utěsněný, tak tam teda už je to teda, to už vůbec není o čem mluvit. Jo. Nicméně, jakýkoliv větrání, i když máte tu rekuperaci, znamená nějaký tepelní ztráty, a navíc, když máte rekuperaci, musíte mít nějakou energii na provoz těch větráků, čili energeticky je podle mě nejlepší nevětrat. Ale musíte větrat. Je to tak, já teď tady nebo pár takových slajdů, vždycky nalevo bude takový to, co se říká kolem toho, co se píše v literatuře, kolem pasivních nebo nízkoenergetických domů a to, co teda tady říkám já trochu. Jo. Musíte větrat kvůli kyslíku, ale tam je strašně malá potřeba, 1 kubik za hodinu, takže to vůbec nemá cenu o tom mluvit. Musíte větrat kvůli relativní vlhkosti. Tam jsou podle mého 3 velký problémy. Asi to víte, že prostě ty lidi vytvoří těch 10 až 12 litrů vodní párvy za den. Každý den tam vylijete kýbl vody, který se musí odpařit. Jo. To se teda říká v literatuře. Moje zkušenost je, že to je teda si myslím o něco míň, když jsem si to počítal, že to jsou takové ty tabulky, které se teda někde píšou, ale nevím. Koncentrace CO2, to je další věc. Na to existuje 150 let stará hodnota, jmenuje se to Pettenkoferovo kritérium. Já, když jsem to začal hledat, tak jsem zjistil, že ve světě je to různě. Kosmonauti mimochodem, když jsou někde na té stanici, tak tam můžou mít až 5000. Jo. A přitom tam teda podle mého vykonávají docela složitou činnost. Já teda jsem si to nastavil tak, já jsem teda hledal, Němci mají v normě 1400 ppm, tak u nás je teda 1500. Mimochodem to větrání, který teda já říkám, že musíte dělat, tak ho musíte dělat podle OTPčka, obecně technických podmínek pro výstavbu. Vy musíte splnit, že buď to máte v Čechách, je to povinný, buď to musíte mít 1500 ppm, nebo musíte 25 kubíků na člověka, anebo polovinu objemu. A z toho musíte vybrat tu nejhorší hodnotu, tu nejvyšší, a tu musíte použít. Jo. A mimochodem já jsem našel plno článků, že to CO2 vlastně vůbec moc neškodí, že to není tak hrozný. Byl jsem na přednášce pana architekta Brotánka, který tam měl takový, jak už pomalu při 2000 umíráte. Já teda, mimochodem jsem udělal takový zajímavý měření. Já těch měřáků CO2 mám doma, měl jsem 4, teď mám 3. A moje přítelkyně byla z takového prostředí, kde byla zima a vždycky v zimě si ohřáli na kamnech cihlu, dávali si ji pod deku a protože jim byla zima, tak si dávali deku přes hlavu. Ona takhle usíná, i když už teda není malé dítě a já jsem jí tam strčil ten měřák CO2, jo, pod tu deku. Na začátku tam bylo 1000 a po 3 minutách tam bylo 9200. Potom se ta hodnota docela ustálila a ona takhle spí hodinu. Není ani postižená, ani nemocná. Jo, čili já mám pocit, že to je všechno trošičku takový jakoby relativní. No. Ale nicméně je to tak, že vy teda, když víte, co dneska problém, že dřív ty baráky fungovaly, oni automaticky větrali netěsnýma oknama. Dneska, když si v baráku vyměníte okna, tak ten barák se utěsní. Ty okna jsou těsný a jednak teda vám začne stoupat koncentrace, v ložnici vydechá 2 lidi, vydejchají vzduch za hodinu, potom už teda dechají nějaký takovej méně zdravý vzduch. A druhá věc je teda vlastně ta relativní vlhkost. Já se teda k tomu ještě asi dostanu o kousek dál. No a teda mimochodem v tom domě, když máte vyšší vlhkost než 60%, tak hrozí plísně a závady v konstrukci. Prostě voda kondenzuje při 60% vlhkosti a 23 stupních kondenzuje na površích, které mají něco kolem 13 stupňů Celsia, takže se vám mimochodem třeba rozsejít dvojskla, to možná někteří znáte. No a potom velice často se to začne rozsít někde za nábytkem, v rozích a takovejhlech. Takže dneska, já teda co o tom vím, tak je neuvěřitelný problém je plíseň v domech, který se zateplili a vyměnili se v okna. Tak těm lidem to plesniví jim novostavby, plesniví paneláky, je to prostě úplně gigantický problém. Myslím, že to trošičku způsobila zelená úsporám. Dneska podle zelených úsporám už musíte to větrání zajistit nějakým způsobem. Jo? No a druhá ta věc je, že ta vlhkost se vám snaží v zimě dostat ven z toho baráku, protože vevnitř je daleko větší tlak vodních par než venku, ono se to snaží srovnat.
A vlhko se vám dostává do konstrukce. Byl jsem na přednášce nějakých Němců, kteří říkali, že když máte milimetrovou spáru, dlouhou metr, tak se vám za den dostane ven 1,5 litru vody. To teda mimochodem, když všichni děláte nějaké ty prvotěsné folie v podkroví, hlavně když se teda dělá normální bydlení v podkroví, a kde ty lidi to vůbec k sobě nelepili, lepí to nějakýma páskama na koberce, no to je úplně prostě naprosto špatně. Jo. A potom, co se teda s tou vodou děje v té konstrukci, to teda by mě docela zajímalo. No. Když už teda jak větrat, tak je jedna z těch věcí, že má mít zemní výměník. To je taková trubka v zemi, že, kde se předehřívá nebo chladí vzduch. Má to ale podle mého názoru strašně malý výkon a za tu cenu to vůbec nemá cenu. Rekuperační jednotka. Úplně jednoznačně ano, tam teda vůbec není co řešit. Já jsem napřed chtěl, protože jsem hledal levné řešení, nějakou trubku v trubce, nakonec víte, jsem pořídil nějakou high-tech jednotku Paul Klimos, která má strašně velkou účinnost. Bude tam potom obrázek, má takový dlouhatánský protiproudový kanálový výměnník, tichý chod, malou spotřebu, prostě je dokonalá. Teplozdušné vytápění, to je zase podle mého malý výkon, vy musíte honit, ten vzduch totiž přenáší málo tepla, vy musíte honit strašné množství vzduchu, aby jste to vytopili. Nicméně já jsem si udělal takový solární vzduchový kolektor, protože ten má výhodu, že se nepřehřívá, ohřívá mi vzduch, který mi jde do rekuperace. Je to tak, že když je venku -10, tak ten vzduch se ohřeje až na 30 stupňů. To je zajímavý, vůbec nic mi to nestálo. Problém je trošku v tom, že ta rekuperace mi z toho udělá 20, jo? Takže to je úplně k ničemu. Já musím vypnout jeden ventilátor a musím otevřít okno a to už je práce a to se mi nechce dělat, takže to možná ještě trošku předělám. To byla asi jedna z věcí, kterou teda bych dneska změnil. Tak, když děláte vzduchotechniku, tak takový to normální klasický je, že teda vy uděláte přívody do všech místností obytných a odsáváte to někde v koupelně a v kuchyni a na záchodě. Je to někdy tak složitý, ty projekty, když to vidíte, jak tam vedou ty kanálky a takovéhle věci, je to drahý. Někdy ty rozvody jsou dražší, než samotná ta rekuperační jednotka. Já jsem to vyřešil tak, víte co, vy jste ještě, no možná později, to mám ten slide. Já jsem to prostě vyřešil tak, že vzduch vydechávám pouze na jediném místě v domě a spotřebáváme ho tam, kde jsme. Já tím větrám daleko menší množství vzduchu, menší tepelné ztráty, menší spotřeba elektrické energie, menší hluk, daleko jednodušší a levný rozvody. Já tam mám prostě jednu trubku dlouhou 6 metrů a tím to končí. Na to, abyste ten vzduch mohl fungovat mezi těma místnostma, tak všichni podřezávají dveře. To je takové jednoduché řešení. Z hlediska akustiky podříznutý dveře jsou pootevřené dveře. Jo. To je prostě to je úplně špatně. Takže já jsem si nechal na zakázku vyrobit takový speciální zárubně, bude tam zase fotka, které jsou dělovaný a ten vzduch jde těma zárubněma, on je tam takový labyrint a vzduch tam projde, zvuk se tam teda trošku utlumí. Tak, teď teda to množství větrného vzduchu, bylo teda, já jsem říkal, kvůli relativní vlhkosti. Normálně, standardně se to dělá tak, že pro 3 osoby, což my tam obýváme 3 osoby, musíte větrat těch 25 kubíků na člověka, takže krát 3, to je 75. No a protože vy nevíte, kde ty lidi budou, jestli budou v ložnici nebo v obejváku, a ono neexistuje, mimochodem, já jsem ho hledal asi 2 roky, nějaký čidlo, které by mělo rozeznat, že jsem v místnosti. Když zalehnete pod deku, tak prostě tak o tom nikdo neví. Musel bych mít nějaký čítače na dveřích, který by teda zjišťovali, jestli tam jsem nebo nejsem, aby to přepli. Takže vlastně se větrá 150 kubíků. A ty vzduchotechnici to ještě trošičku jako přeženou, teda dají spíš 200 kubíků a rázem začne být problém v zimě, kdy začnete vysoušet barák. To si myslím, že je docela zásadní věc. Ono je to tak, že já teda, když jsem syn vypadalo, že bude mít nějaký dechací problémy, že mám zvlhčovat. A já jsem zjistil, že v tom davidském bytě mám vlhkost v zimě pod 20%. Jo. A
najednou jsem si uvědomil, že mi vysychají sliznice, jak je to strašně nepříjemný. Do té doby vlastně jakoby to bylo nepříjemné, ale já jsem nevěděl, proč to je. Jo. Tak najednou jsem to věděl, takže já si myslím, že jít pod nějakých 30% relativní vlhkosti, už to poznáte na velikým diskomfortu. A když si v tom pasivním nebo jakýmkoliv domě budete větrat ty velké množství, tak vám to začne vysychat ten barák, budete tam mít tu nízkou vlhkost, myslím si, že to je špatně. Může se to samozřejmě zvlhčovat, existují dneska rekuperační jednotky, které vracejí nazpátek tu vlhkost. Problém je v tom, že mají daleko menší účinnost, protože ta účinnost té rekuperační jednotky je daná i tím, že se tam kondenzuje voda. Když se mění skupenství, to jsou ohromné množství energie mimochodem, a když o tohleto přijdete, tak prostě ta účinnost klesá teda docela velkým způsobem. Navíc prostě tím, že tam pracujete s vlhkostí, možná nějaký plísně a takovéhle věci. My teda mimochodem hygienická stanice ve spolupráci s portálem TZB Info dělali nějaké měření, co v těch rourách žije za breberky. Nikdo je nechtěl pustit do domu. Nakonec se našli 3 lidi, já jsem byl jeden z nich, takže jsem tam měl hygienu a dělali mi stěly z toho potrubí na různých místech. Nebylo tam vůbec nic. Jo. Takže si myslím, že kdo by se toho bál, že to tam může být, tak si myslím, že to tam teda není. A já teda vlastně tak, jak jsem to dneska nastavil, a já mám měřák CO2, který mi měří tu koncentraci CO2 a mám tam čidlo vlhkosti, který mi to řídí, tu jednotku. Jo? Čili já vůbec na ní nemusím šahnout a my v průměru za tu větrací sezonu větráme 40 kubiků. Čili to je 5krát míň, nežli by bylo těch 200 kubiků, který vám navrhnou normální projektanti vzduchotechniky. Jo? A my, když teda byly takové ty teploty pod -10, tak se relativní vlhkost baráku pohybovala kolem 35%, protože větráme menší množství. Jo. Tím to méně vysychá a to si myslím, že je docela hodně dobrý a důležitý. CO2, já už jsem to teda možná trošičku říkal, já tam potom budu mít takový graf, já to mám teda nastavený, že pokud mi koncentrace překročí 1100 ppm, tak se ta jednotka sama spustí na vyšší výkon a já se o to nestarám, o to zase poklesne. Mimochodem docela zajímavý je, že jsme zjistili, že když ty 3 lidi v noci spějí, tak nepotřebují těch 25 kubíků na člověka, ale stačí jim tak 10. Ta jednotka moje neumí menší výkon než 30 kubíků a když spíme, tak je teda puštěna na 30 kubíků za hodinu a nám klesá koncentrace. Jo. Naopak, protože já mám artrózu kyčle a doktoři mi řekli, že mám jezdit na rotopedu, když si sednu na rotoped a jedu hodinu, tak koncentrace rázem stoupne o 200 ppm jo, v tom domě. Takže těch 25 je takovej ten normální, že člověk tam něco sedí u počítače, u televize, čte si, uklízí, vaří a tak. Jo. A dneska už to je udělané tak, to je právě ten commissioning. Jo. Já potom na tom grafu to bude vidět, jak jsem to neuměl nastavit a dneska je to tak, že já to na začátku sezóny zapnu a na konci vypnu a vůbec se o to nestarám. Jo. Což mi připadne, že to, co já chci, já prostě nechci na něco myslet, že jsem něco zapomněl vypnout a tak. Mimochodem, ta doba toho, kdy větráme, my teda v létě otevíráme okno. V jednom kuse máme otevřený všechny okna, a takže ta větrací sezóna je dlouhá asi jako topná sezóna, to znamená nějakých 220 až 230 dní, zatímco topná sezóna v tom mým domě je kolem 120 dnů jenom. Tak, distribuce toho vzduchu, to je to, co já jsem říkal, takový to složitý, drahý, ty rozvody. Já když tam mám teda tu jednu trubku, tak je to daleko jednodušší. Mimochodem tlakové ztráty ty jedné trubky, když jsem se je snažil spočítat, tak byly řádově paskaly. Když si vezmete takovýto klasický řešení od ATRE, kde oni to rozvedou do takový ty plechové bedny a z ní vedou ty všechny vedení, tam, co ten vzduch teda dělá, tam jsou tlakové ztráty jak blázen. O to víc musíte, ty ventilátory musí víc běžet a tak. Mimochodem tím, že větráte menší množství vzduchu, tak ten vzduch je pomalejší, se pohybuje v těch potrubích, ale i filtrama. A filtry najednou teda mají daleko větší účinnost. Je to o 1 až 2 stupně, jo. Čili z G4 uděláte G6,
Já teda jsem si, ty originální filtry byly docela drahý a byly tam G4, já jsem si dělal takové svoje řešení, takže tam mám filtry na vstupu, do baráku mám filtr F6, díky tomu pomalému vzduchu dokonce možná F8, jo. Takže to je docela už filtrace dokonalá. Vy vlastně decháte čistý vzduch, vám se do toho baráku nedostává vůbec žádný prach. Jo, tady je graf teda té koncentrace. Takový ty dole, to je koncentrace v létě, takový to, co je nahoře, to je koncentrace v zimě. Čili tady vidíte, že tady byly první zima, druhá zima, třetí zima. Tady je krásně vidět takový to, co já říkám, ten commissioning. Jak mi to na začátku oscilovalo a dneska já už se pohybuju mezi 1000 a 1100 prakticky úplně celou zimu. Takový ty dlouhý čáry nahoru, to je třeba Vánoce, kdy tam bylo 620 lidí v tom domě. Jo? Ale tak v té době už si stejně otevřete okna, protože ty lidi to přetopí, ten dům. Jo? Takže tady se vidět, tak se to krásně srovnalo a říkám, já už teda vůbec na nic nešahám. Teda, no. Tak já už mám poslední obrázky. Musíte mít těsný dům, Blavodor test, to je ta jednotka, vlastně dlouhatánský výměník, tadyhle, nesvítí to, tamhle jsou ty zárubně děrovaný, tady je ta jednotka, vlastně dneska, jak je pověšená, vidíte čidla, mám tam celkem 4 čidla, všechno to měřím, jednotka, která to ovládá. Takhle je odsávání nad sprchovým koutem, tamhle je výdech v té ložnici, nasávání na fasádě a ta modrá trubka, to je výdech na fasádě. A takhle ten dům vypadá, já jsem architekt, já jsem našel takovou tu chaloupku, je to trošku atypický, zvenku to není ještě úplně dodělaný. Já vám děkuji za pozornost a omlouvám se, že jsem teda přetáhl asi jedinej, který se to tady dovolil, omlouvám se.